justice se nikdy nesklonila před těmi, kteří nad ním drželi ochranou ruku. Spojené státy se v roce 1983 omluvily za to, že si válečného zločince najímali, i za to, že mu poskytli prostředky na nový život v Latinské Americe. Ovšem teprve po odhalení Petra Hammerschmidta v roce 2011 přiznala německá služba BND, že Klause Altmana oficiálně zaměstnávala a svěřila mu desítky obchodů se zbraněmi. Oběti mučení a represí v Bolívii, organizovaných Klausem Barbím po dobu téměř 25 let, nikdy na jeho tvář nezapomněli.